3. červenec roku 1973, letiště Le Bourget, Francie. Přijelo sem přes 3000 lidí. Dnes je poslední den 30. mezinárodní letecké výstavy. Diváky čeká senzační podívaná. Ukázkové lety nadzvukových dopravních letadel, britsko-francouzského Concordu a sovětského TU-144. Pařížské noviny se hemží titulky jako Boj supersoniku na obloze nad Le Bourget. Pojmem supersonik na západě označují nadzvuková letadla. Concorde už svůj let ukončil. Nyní je na řadě TU-144. Letadlo letí v malé výšce. Přelétá kolem tribun. Náhle zahučí forsáž a letadlo se rychle zvedá nahoru. Ve výšce 1200 metrů se vyrovná a pak se nečekaně řítí střemhlav k zemi. Piloti se v poslední chvíli snaží střemhlavý let zastavit. Letadlo však zatížení nevydrželo a rozpadlo se na kusy. Toto neštěstí ovlivnilo celý další osud TU-144. Boj o nadzvukové letadlo TU-144. V červenci roku 1961 probíhala na tušinském letišti velkolepá letecká přehlídka. Jurij Gagarin letěl do vesmíru teprve nedávno. Sověti jsou přesvědčeni, jako snad nikdy předtím, že není nic, co by nedokázali. To, že se na přehlídce objeví nadzvukové bombardéry TU-22, se zdá být povinností. Sovětský svaz je letecká velmoc. Avšak u Chruščova vyvolává přelet bombardérů pragmatickou otázku. Tak se Tupoleva zeptal. Andrej Nikolajeviči, myslíte si, že by místo bomb mohl přepravovat lidi? Hlavní konstruktér si na ni odpověděl již dávno. Jeho OKB na projektu nadzvukového dopravního letadla již pracuje. Nikitu Sergejeviče tato myšlenka zaujala. Rusko je velká země. Je potřeba zavést lety na sever a východ. Letecká doprava nestačí obsluhovat dálný východ. Proudové letadlo TU-104 musí mít cestou na dálný východ dvě mezipřistání. Let novým turbovrtulovým TU-114 trvá 8 hodin. Fakt, že by let z Moskvy do Chabarovsku mohl trvat 3,5 hodiny, zní lákavě. Nikita Sergejevič Chruščov si Andreje Nikolajeviče Tupoleva velmi vážil. Andrej Nikolajevič hned na začátku řekl, že nejde o vývoj nového letadla. Jde o vývoj ve všech oblastech. Ve vědě, technice, technologii, zařízení i systému. Bude na úplně jiné úrovni. Neméně důležitý byl i politický aspekt. Nadzvukové dopravní letadlo hraje významnou roli v soupeření mezi dvěma odlišnými systémy, socialismem a kapitalismem, a to bylo nejdůležitější. Jako první se o nadzvukové letouny začaly zajímat v Evropě. Velká Británie představila úvodní projekt dopravního letadla budoucnosti, nadzvukového letadla, které bude převážet stovky cestujících a které dokáže přeletět Atlantik rychlostí 2000 km za hodinu. Britové si ovšem uvědomili, že grandiózní projekt nedokážou realizovat sami. Spojili se proto s Francií. V Paříži podepisují dohodu o společném vývoji nadzvukového dopravního letadla. Slovo Concorde zní ve francouzštině jinak než v angličtině, ale znamená to též schoda. Vlna nadzvukové euforie se dostala až do Spojených států. Soukromá letecká společnost Pan American oznámila velkou zakázku na budoucí Concordy. Fakt, že Američané nakupují letadla na starém kontinentě, vyvolal skandál. Již půl roku po britsko-francouzské dohodě prezident John Kennedy prohlásil: vláda podpoří národní letecký průmysl ve vývoji nadzvukového dopravního letadla. Americký supersonik musí ve všech ohledech porazit svého evropského konkurenta. Již o měsíc později propukla nadzvuková horečka také v Sovětském svazu. V červenci roku 1963 se ústřední výbor komunistické strany a řada ministrů usnesli na tom, že Tupolevova konstrukční kancelář vyvine nadzvukové dopravní letadlo TU-144. Kolegové Andreje Nikolajeviče Tupoleva mu mezi sebou už dávno říkají děda. Je mu 75 let. Pořád má hodně sil a energie, ale je na čase myslet na následovníka. Kandidátem číslo jedna je jeho syn Alexej. Andrej Nikolajevič si dal velmi záležet na tom, aby celou svou činnost, svůj úspěch, svou schopnost vyvíjet letadla předal budoucí generaci.
Tupolev mladší pracoval v kanceláři svého otce od 17 let. Ve 32 letech již vedl oddělení nadzvukových bezpilotních létajících přístrojů. Podle Tupoleva staršího měl jeho syn dostatek zkušeností na to, aby mohl vést projekt TU-144. Na další poradě nastolil otázku ohledně svého následovníka. Vedle Tupoleva seděla celá plejáda postarších zasloužilých konstruktérů, jakým s úsměvem říkali mladí. Volbu Andreje Nikolajeviče považují za předčasnou, ale nikdo si nedovolí s ním nesouhlasit. Jen zástupce generálního ředitele Leonid Kerber otevřeně vyjádřil svůj nesouhlas. Podle něho je sice Alexej dobrý konstruktér, ale chybí mu vůdcovské schopnosti. Není tak průbojný jako jeho otec. Tupolev starší tyto námitky nepřijal. Leonid Kerber, který v oboru letectví strávil 40 let, požádal o propuštění a již nikdy se do konstrukční kanceláře nevrátil. Tupolev jeho žádost ukryl v sejfu a nadále svému bývalému zástupci vyplácel mzdu. Alexej Andrejevič se stal vedoucím projektem TU-144 ve věku 38 let. Tupolevovi se doposud nikdy nesetkali s tak složitým úkolem. Nadzvukové letadlo mělo problémy při letech na dlouhé vzdálenosti. S jejich řešením musela pomoci věda. TU-144 se stává hlavním tématem v Institutu aerodynamiky. Tady probíhá testování stovek modelů s cílem vybrat nejvhodnější uspořádání budoucího dopravního letadla. Vedle unikátních aerodynamických tunelů testují vědci i dětský balón. Nejde o zábavu, ale o zkoumání proudění vzduchu v kabině letadla. Za velkou rychlost se musí platit velkou spotřebou paliva. Motory TU-144 jsou nenasytné. Již nyní je jasné, že délka letu bude kratší, než jakou vláda žádala. Ale nyní je důležité dostat tohle letadlo do vzduchu dřív, než se to podaří Concordu. Hlavní je pustit se do bitvy. Tato Napoleonova slova byla nejoblíbenějším úslovím Andreje Nikolajeviče Tupoleva. 2. červenec roku 1973, letiště Le Bourget. 24 hodin před katastrofou. Dnes je první den ukázkových letů. Během víkendu se koná tradiční den otevřených dveří. Odborníci uvolňují místa divákům, kteří prahnou po velkých zážitcích. Mnozí si sebou vzali fotoaparáty. O naši píchu TU-144 je neobvyklý zájem. Jde o vůbec první exemplář tohoto letadla. Ještě se testuje. Již za rok by s ním měla společnost Aeroflot pravidelně létat, alespoň to tvrdí sovětští veřejní představitelé. Jako první letí Concorde. Předvede několik efektních manévrů, přiblíží se k letišti, dotkne se přistávací plochy, ale náhle zapne forsáž. Concorde se rychle řítí nahoru, diváci tleskají. Běžná dopravní letadla podobný manévr nezvládají. Na řadě je TU-144, letí kolem tribun. Můžete vidět křidelka za kokpitem. Slouží jako pomocné horizontální nosné plochy. Pomáhají udržet stabilitu letadla při malých rychlostech. Právě tahle křidelka vyvolala u zahraničních odborníků velký zájem. V porovnání s Concordem se však TU-144 chová při nízké rychlosti jaksi nejistě. Naši delegaci efektní představení konkurenta pořádně zaskočilo. Je třeba něco podniknout. V sázce je prestiž Sovětského svazu. Večer se v hotelu koná porada. Navigátor Georgij Baženov poodešel k jednomu ze členů sovětské delegace, Jevgeniji Gorjunovovi. Přišel ke mně a já, cože se děje? Povídá, rozbolela mě hlava. Chtěl jsem se ve vaší společnosti rozptýlit. Ptám se, a není pozdě? Měli bychom se přece připravovat na zítřejší let. Řekl mi, že se na něčem dohodli, ale abych o tom nikomu neříkal. Jenom zopakoval, že něco vymysleli. Vraťme se ale do poloviny 60. let. Výměna vůdců Sovětského svazu projekt TU-144 neovlivnila. Nový generální tajemník Leonid Brežněv Tupoleva aktivně podporoval.
Vývoj letounu je pod přímou kontrolou ústředního výboru komunistické strany, ale vývoj dopravního letounu má stále skluz. 11. prosince roku 1967 proběhla prezentace Concordu. Letadlo poprvé opustilo hangár. Supersonik uzřel světlo světa, ale jeho první let byl kvůli technickým problémům odložen. Do města Žukovsky u Moskvy v té době teprve přivezli jednotlivé součástky TU-144. Sestavují ho téměř v centru Moskvy, na Basmanské ulici, v konstrukční